Radim Klečka po posledním semifinálovém utkání tady v Nymburce. 11. bodová porážka. Radíme, je všechno s Nymburkem ukryto v rychlosti, protože vypadalo to, že dokud jste byli stejně rychlí nebo možná i rychlejší a nestráceli a stíhali se vracet, že jste byli nejenom vyrovnaný, ale někdy možná i lepší v některých fázích. Tak nevím, asi hlavně rozhodla ta širší lavička, že oni prostě dokázali udržet to tempo celý zápas. My jsme stejně asi jako v tom druhém domácím zápase jsme prostě posledních 5 minut už nezvládli a tam vlastně největší rozdíl v tom zápase a samozřejmě ty ztráty, my jsme strašně moc zbytečných ztrát a myslím si, že nebýt těch ztrát, tak to mohlo vypadat jinak ten zápas. Měl mě o tu rychlost, jestli když v ní stačíte a pokud se vyhnete těm ztrátám, jestli pak jste hodně v pohodě i s Nymburkem třeba, nebo tak, právě s Nymburkem. O tu rychlost tam jde a jde taky o to nenechat se nějak strhnout tím jejich tempem a udržet si nějak vlastní tempo, no, takže tam to jsme bohužel nezvládli, no, takže tam bude ten... Vy sám na útočnou půlku doslova létáte kosmickou rychlostí, máte na to nějaký speciální drill od trenéra Čutka, na to za kolik vteřin musíte stihnout od košek ke koši třeba? Ne, to ne, my prostě snažíme se taky hrát rychle, přece jenom platilo to, na ty týmy, takže se snažíme co nejrychleji přejít půlku a pokusit se z toho nějak vytěžit nějaký jednoduchý koš. No. Měříte si to někdy, za kolik vteřin od koše ke koši stíháte? Neměřím si to, možná v přípravě budou nějaké takové drily, ale neměřím si to. Co třeba sprint na 60 nebo na 100 metrů? Takové věci máte změřený v Opavě? No, taky nemá. My takové věci moc neměříme, no, takže spíš vytrvalosti. Takže jak by se třeba zjistilo, kdo z vašeho týmu je nejrychlejší? Protože typoval bych někdo mezi vámi, Jakubem Šiřinou a možná Krištof Vlček. A bych řekl, že asi Šiřa bude nejrychlejší. Ale takový atletičtější typ. A nikdy jste na to soutěž neměli teda? Neměřili jste? To my se takhle k tomu nedokopeme. A po roce opět bitva o bronz, takže za prvé koho po včerejší nebo po té třetí semifinálu bitvy mezi Děčínem a Prostějovem typujete? Tak nám by možná víc vyhovovalo, kdyby postoupil Děčín do finále a my jsme měli Prostějov, protože přece jenom už jenom kvůli fanouškům si myslím, že bychom měli výhodu, v Prostějově bychom měli téměř určitě domácí prostředí, protože to je přece jenom kousek, do Děčína by se asi tolik lidí nesebralo. To je přání a tip, jak to skutečně dopadne? Já si myslím, že možná ten Děčín, ale až na pátý zápas. Teďka to ještě asi nezvládnou v Prostějově. Takže Děčín v pěti. Dobře, a poslední věc, při tom nemalém oslabení, sice už všichni ostatní se vrátili, ale kapitán už bude chybět, takže jak tu bitvu o bronz zvládnete? Tak Soki, to je určitě nepříjemná ztráta, ty už zkušenosti jsou velice cenné, hlavně v playoff. A trošku nás to možná i v tom druhém zápase, jak se zranil, tak nás to možná i trošku srazilo dolů. Tak teďka si musíme nějak zvyknout na to, že s náma nebude hrát a nahradit nějak ty jeho zkušenosti jinak.